Petra Šilara, navrhli na cenu přístav OS Bojí, CEMA Žamberk a SKP Centrum Pardubice. Pan Šilar se podpoře neziskového sektoru nejen v Pardubickém kraji velmi aktivně věnuje již od roku 1990. Již jako starosta, poté radní Pardubického kraje a v současné době jako senátor podporoval a podporuje celou řadu neziskových organizací. Za jeho dlouholetého působení se mu podařilo pro NEO v regionu zajistit řadu finančních prostředků a dokonce dojednat i další partnery pro jednotlivé organizace. Sám je také aktivním hasičem a pravidelně se jako soutěžící účastní hasičských závodů. Je to člověk se silným hodnotovým žebříčkem, který vždy oceňoval činnost neziskového sektoru a vážil si ji a vždy udělal maximum pro to, aby pomohl potřebným. Kteří mě navrhli, ale myslím si, že ta cena mě nepatří, že patří spíš těm všem dobrovolným organizátorům a těm, kteří se starají o naše děti. A protože tady zaznělo, chtěl bych říct, že jako venkova vím, že je velice důležité pracovat s mládeží a tady bych chtěl poděkovat všem, kteří pracují mládeži, především s mladými hasiči, protože mnohdy u nás na venkově to je pouze jediná činnost, která se tam dělá, nemáme tam jiné možnosti. A ty dobrovolníci, kteří pracují s naší mládeží na venkově, tak těm bych chtěl moc poděkovat. A jsem rád, že pro ty děcka jsou tyhle ty lidi tím přístavem, kde mají bezpečí a důvěru.